Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska tohohle plyšového emojiho. Jednou jsem vám ukazovala tohohle šíleného. Ten má vytřeštěné oči, ale dneska tedy tenhle duhový je krásně jemňonký a pěkný úsměv. A takhle si ho pořádně prohlídneme. Je docela tlusný, to možná by se dal pořídit jako polštářek. Je to tedy to emoji hovínko, tady je to prošité. Ta látka je krásně jemná a tady je takovýhle přechod ze žluté do oranžové. Tady je fialová, modrá, zelená a žlutá. Tedy opravdu všechny barvy. Je to takovýhle duhový emoji. Nejvýraznější je tedy fialová a růžová, oči jsou vyšité, veprostřed je tedy látka a okraje jsou vyšité, stejně tak pusa, ta je hnědá a tady je ještě látka. Zezadu nejsou žádné švy, je to úplně hladké a polštářek nebo plyšák se dá takhle krásně hníst. A tady ještě tedy pro srovnání s tím druhým plyšákem, tenhle je trošku větší a jemnější látka a musím říct, že mně se tenhle plyšák, polštářek hodně líbí, buď jako dárek, anebo i sám pro sebe si ho člověk může koupit. Dá se mi docela hodně veselý a určitě vám přinese trošku dobré nálady. Já mám každopádně ráda tyhle hračky inspirované smajlíky a emoji. Já se budu těšit za palec nahoru samozřejmě, ale i na vaše komentáře, co si o těchto hračkách myslíte. Vy, možná někdo z vás má nějakého doma, to mi všechno můžete psát. Já mám tedy 3 různé druhy těchto hovínkových emoji. Můžete mi i napsat, jestli bychom si měli udělat takové srovnání těchto 3. A tady jsem si teď všimla dole, že vypadává trošku toho vnitřního materiálu. Tady můžete tedy vidět, co je uvnitř. Je to tedy takový vatovitý materiál, proto je ten polštářek nebo ten plyšák tak krásně měkoučký. No, každopádně nevypadává toho moc, plyšák nám vydrží, vy mi pište komentáře a já se těším zase na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.